Obecně se říká, že stres je škodlivý a všecko se na ten stres svádí. Nechme stranou otázku, zda stresu je víc nebo míň, než tomu bývalo kdysi. Obecně všichni mají tendenci říkat, že teď žijeme ve stresové době. Já sám jsem přesvědčen, že to vůbec není pravda, že takové 19. století to si tady ženy vůbec nedovedou představit, že by v žádné rodině se polovina dětí nedožila školního věku, což tak bylo skutečně že by prali na valše a nosili v nůši nákupy půl metru sněhem a já nevím, což. no prostě že popravovalo by se na náměstích v neděli a děti by na to koukali. Já si myslím, že žijeme celkem v pohodě a právě, že nám to chybí, tak si to furt pouštíme ve filmech, ty hrůzy, protože se nám jich nedostává ve skutečném životě, ale to nechme stranou. Ale to, zda stres je zdravý nebo ne, to je e, taková mystifikace asi, jako když bychom říkali, že pohyb je škodlivý. Že teď máme, to je strašný, jak se musíme furt, není to pravda. Za prvé se moc nehejbem a za druhý pohyb je zdravý. Jenže řekněme, že se pohybujete, že jogujete, že běháte. Jenže když běháte a venku je minus 15, vy máte zápal plic a máte 40 stupňů horečky, tak ten pohyb není zdravý. A podobně je tomu s tím stresem. Stres v zásadě je zdravý, činí nás odolnými, ale ve chvíli, kdy nemáme vliv na události, a teď jsme u té naučené bezmocnosti, tak je škodlivý. A tam vznikají ty civilizační choroby. A já jsem tohleto vykládal si v Mladý Boleslavě, a tam v sále seděli dvě závodní doktorky ze Škodovky. A ty mě pak říkali, víte, my jsme si mysleli, že to byla přednáška celá o stresu, že to jsou takové fyziologické řeči, ale teď si uvědomujem, že vlastně my ty papaláše z té Škodovky, ty největší bosy, ty jsme nikdy neviděli jednou na recepci na radnici, ty dělníky ty vidíme, když, si něco, když se říznou nebo potřebují neschopenku, ale plný ambulance máme těch mistrů. No proč? Protože ty dělnici ty, e, nemají vliv na události, ale nemají tu zodpovědnost. Ty velký manažeři mají tu zodpovědnost, ale mají vliv na události. Ale ty mistři, to je ta střední vrstva, ty dostávají to negativní z obou stran Nemají vliv na události, protože oni jsou jenom kontrolovaný, honěný, úkolovaný. A zároveň mají velkou zodpovědnost protože k tomu musí ještě přinutit ty ostatní, a ty mají ty hypertenze, diabetus druhého typu, arytmie, a, a říká, a těch máme e, plný ambulance. A to trošku svědčí, protože e, na tom nějak něco bude, že stres je nezdravý, jenom když je spojený s nemožností úniku, e, dokonce. U dětí to bývá způsobeno nejčastěji takovou tou výchovou, kdy se mění pravidla za pochodu. A znáte to všichni z práce, pokud jste byli někde, kde ten šéf vám mění pravidla za pochodu. Já jsem měl v ambulanci jednu staniční sestru z jedné velké pražské nemocnice a ta zažívala takové věci, jako že její šéf řekl: dejte udělat cedulky kolem dveří, aby lidi se vyznali, kdo tam je, jakou má funkci. Tak ona objednala vzorník a říkala mu: Vyberte si, jak chcete ty cedulky, aby vypadaly, jaký mají mít písmo. Tak on řekl: Tyhle cty, Určitě, jo, tyhle ty, tak ona ji vzala, objednala je, druhý den ráno to tam natloukli řemeslníci. On přišel na vizitu a říká, no, vrchní, jak je to možný, tohle takovou hrůzu, kdo to sem dal udělat? E, to musí jít dolů a dal to celý přetlouct, ta pak brečela v koutě. Přitom to byl von, který to rozhodl, ona neměla ani odvahu mu to říct. A, e, a takhle to bylo pořád. Čili to měnění hry za pochodu, to je jako kdybyste při sportovním utkání měnili pravidla, kdybyste během, během fotbalového zápasu měnili, kolik smí být kde hráčů, a zužovali bránu na jedné straně a rozšířovali na druhý. Tak to je to, co působí patogenně. A fyziologové přišli na to, že už na úrovni neurochemie nebo morfologie mozku tahle ta naučená bezmocnost vyrábí změny, abych tak řekl, v hardwaru. Jakýsi Anisman v 80. letech nebo v 70. letech dělal takový pokusy, že vzal pokusné zvíře pro vaši útěchu, pokud jste milovníky zvířat, byl to potkan, který rozdělil do tří skupin. Jedný, který vůbec nebyli stresovaný, druhý, který jim dával ty rány, tak jak jsme si tady před chvíli ukazovali, ale zároveň mohli uniknout, to znamená, když na to přišli, tak věděli, jak se z toho dostat. A ty další dostávali stejný, ne větší, ale e, nemohli uniknout, protože měli tu naučenou bezmocnost. A měřili jim koncentraci noradrenalinu v určitých oblastech mozku. A ta, ten stres spolu s tou bezmocností e, vlastně vám vytříská jeden z těch neuromediátorů tak, že se to dá přímo změřit. Čili e, vám se tím poškozuje mozek. Řekl bych, eh, morfologicky nebo alespoň funkčně nebo neurochemicky a morfologicky taky. Takže můžeme shrnout, že pokud ten stres je patologický, tak to je většinou vázaný na nějakou nemožnost dostat se z té situace. Mimochodem, to je i ten restrikční takový stres z toho, když vás někdo spoutá nebo sváže a vy se z toho nemůžete dostat.